Co je to popeleční středa? Popeleční středou začíná postní doba. To je 40 dní před Velikonocemi, ve kterých by se měl každý člověk zamyslet nad sebou samým a přiblížit se Bohu. On nám o tomto čase říká: Vraťte se ke mně celým svým srdcem. Co to znamená? Hřích nás odděluje od Boha. Všichni hřešíme a vzdalujeme se od Boha tím, že před něj dáváme jiné lidské věci. Milujeme televizi, dobré jídlo, sport, ženeme se za pracovními úspěchy, za penězi. Tyto věci jsou dobré, ale musí být ve správném pořádku. Neměli by mít nejdůležitější místo v našich srdcích. Alespoň v tento čas by na prvním místě měl být Bůh. Jako lidé jsme povoláni milovat svého Boha nade vše. Ale ruku na srdce, jak často jsou pro nás důležité jiné věci než On. A tak i když se často oddělujeme od Boha, tato doba do Velikonoc je nabídkou a časem, kdy se k němu vrátit. Tolik nám chce být na blízku. Podle Bible jsme povoláni během postní doby činit pokání. Může to znamenat třeba zamyslet se nad svým hříchem a chybami, snažit se být lepší a tím prosit Boha o odpuštění. Kříž na čele na popeleční středu je symbolem našeho pokání. Bůh nás vítá zpět, protože nás miluje. A abychom mohli být s ním, jsme povoláni změnit způsob, jak jednáme a jak myslíme. V postní době nás Ježíš vyzývá, abychom konali dobré skutky. Tady ale pozor. Neměli bychom být dobří jen pro oči druhých, ale především pro oči Boží, vždyť on vidí to, co je skryté. Ježíš řekl, dělejte dobro, které Bůh vidí a On vás odmění. Toto postní období čiňme pokání a řekněme Bohu, že se omlouváme za své hříchy a vraťme se k němu konáním dobra, jak v našich rodinách, tak i třeba ve farnosti.